Dnes do studia přijela pozvání Michala Špaček, marketingová specialistka, žena, co ráda pije kakao a šéfuje sociálním sítím. Zdravím tě. Zdravím tě, Michale, děkuji za pozvání. Tak Míšo, co tě živí? Ty začínáš z ostra. Co mě živí? Primárně mě živí marketing. Já jsem markeťák na volné noze a to je vlastně to, co bych řekla, že má obživa. Když by si se zeptal, co dělám, tak už toho bude víc. Tak, co děláš? Kromě toho, že dělám marketing, tak se věnuju kakao, pracuji s kakaem, s ceremoniálním kakaem, dělám ceremonie a nahrávám podcasty. Perfektní. Míša, já bych rád zůstal na začátek u toho marketingu. Pověz mi, ty děláš několik restaurací tady v Plzni, de facto seš teda hlavně v gastronomickém průmyslu. Jak jsi se k tomu dostala, nebo co ti zrovna do tohohle průmyslu celkově přivedlo? Tak já vlastně to malinko uvedu jenom na to, že už nedělám jenom to gastro, tam jsem vlastně to gastro, tam to nějakým stylem začínalo, ale teď už jsou to klienti spektrem, můžeme jít od nějakých strojírenských až po jeden sex shop, takže vlastně ta škála je jako různorodá a já ráda říkám, že vlastně markeťák může dělat marketing i prostě na bagry a bude to v pohodě, že tam vždycky najdeš to, co potřebuješ a že se dá zmarketingovat každý produkt. A zároveň proč gastro? Protože já jsem byla v Anglii a z Anglie jsem si odnesla obrovskou lásku ke gastru, protože jsem tam chvíli pracovala a chybělo mi to. A já jsem říkala, jak se do toho gastra vrátím. Já jsem říkala, tak půjdu prostě do kavárny pracovat. A já jsem nechtěla, protože já miluji i tu stranu toho biznisu, nejenom ty lidi. No a vlastně tohle mi umožnilo jakoby propojit tu gastronomickou část, že tam jsem a vlastně tvořím to, ale zároveň jsem i v tom biznisu. Už nejsem ten člověk, co ti tam jenom tu kávu přinese, ale jsem spíš ten člověk, co tu kávu vyfotí, vypije a pak to někam napíše nebo s tím udělá něco dalšího. Jo. Perfektní. Ty jsi byla v Anglii a my, když jsme se povídali ještě předtím, než jsme začali nahrávat, ty jsi mi říkala, že jsi i tam otevřela Instagramový profil. Vlastně ty studovala v Newcastlu a fotila si tam různé jídla z různých restaurací a dával jsi to na Instagram. To byl tvůj první takovýhle pokus, rozjet nějaký Instagramový účet? Nebo asi to už, vlastně jo. Takže tam to všechno začalo. Jo. Já už jsem tu myšlenku toho, já většinou u těch mých osobních projektů tak jako dlouho trvá, než je převedu od toho zrodu do nějakých další fáze. Takže já už, když jsem se nastěhovala do Anglie poprvé do Birminghamu, což je druhý největší britský město, možná znáte Peaky Blinders, tak to je ono, to je jo. A tak tam jsem nad tím uvažovala, protože to bylo první místo, kde jsem v gastru pracovala a říkám, tak já tady chodím do tolika restaurací, nejenom, že v nich pracuju, ale chodím a jím venku, a miluju fotit jídlo. Vždycky jsem to jako měla ráda. No a pak jsem odešla do Newcastlu, kde jsem začínala studovat a ono to paradoxně vyšlo na dobu, kdy můj partner tenkrát řešil nějaký velký trable rodinný tady v Čechách a já jsem zůstala v Newcastlu úplně sama. A kdyby to bylo v tom Birminghamu, tak je to něco jiného, protože tam už jsem měla komunitu lidí okolo sebe. Ale v Newcastlu jsem byla já jediná nově čerstvě přestěhovaná. A já jsem říkala, ale kde já potkám ty lidi, než mi začne univerzita? Bylo léto, Newcastle je studentský město, je to hodinku od Edinburghu, takže takový skoro Skotsko. A jako je tam nádherná příroda, všechno, ale když tam nikoho neznáš, tak je to dost osamělý. A já jsem tam právě měla hodně těch osamělých dnů. A tak jsem říkala, tak já začnu psát o tom jídle. Začnu fotit to, kde chodím do těch restaurací a třeba potkám nějaký lidi, kteří to mají stejně, kteří sdílejí tu lásku k dobrému, dobře připravenému a naservírovanému jídlu. A takhle vznikl Newcastle Foodie, kdy vlastně, kdyby do toho nepadnul covid, tak ten projekt mohl být úplně nikde jinde, protože vlastně v Anglii, jak se hodně pracuje v marketingu s menšími influencery, tak už i tam, i přesto, že ten profil tenkrát, řekněme, já nevím, odcházel jsem z Anglie a mohl mít třeba 900 sledujících, jako nebylo to mnoho, ale pro ten market, ten britský a ten níž v tom Newcastle, už to bylo tenkrát zajímavý a mě už tenkrát chodily vlastně nabídky na spolupráce od těch restaurací, od těch různých řetězců, přijďte ochutnat, tady nám udělejte a tak. A to bylo v plenkách a padnul covid.
Takže se to úplně zastavilo. Takže dá se říct, kdyby nepadnul covid, že bys možná zůstala v Anglii a pokračovala v tom? Ty, kdyby nepadnul covid, je mi možný, že bych byla v Anglii, je možný, že je pravda, mě tam padnul vlastně do toho mýho studia, takže já jsem půlku univerzity potom dodělávala prostě na dálku. K tomu se můžeme dostat, bylo to docela zajímavé. Na dálku pak z Čech, přesně tak. A kdyby nepadnul, těžko říct, co by tam vlastně s tím gastroprojektem bylo. Já jsem ho potom opustila v rámci toho, že já jsem zjistila, já i přesto, že miluju vařit a vařím v podstatě jako denně, baví mě to jídlo si vyfotit, ale mě nebaví psát recepty. Já jsem zjistila, že nejsem úplně jako kuchařský influencer, řekněme. Takže vlastně potom jsem od toho upustila, najednou z Newcastle Foodie se stalo Na vlnách kaká. Rebrandovala jsem. Tak to možná to dopadlo líp, možná ne, to se asi nikdy nedozvíš, ale... Já věřím, že jo, že jsem tady teď prostě, jo, nevím, být v Anglii, tak pravděpodobně se nebavíme na Monči svatbě, pravděpodobně jako nezapředem ten hovor a nedostaneme se k tomu, takže jo, já možná. věřím, že... A neseděli bychom teď tady. Přesně. Láká tě to se tam vrátit? Láká. Já jsem v Anglii nechala část sebe, svýho srdce, tak jako zletně řečeno, a chybí mi. Mně chybí ta mentalita, mně chybí paradoxně i to britský počasí, protože jelikož jsi v Anglii žil, tak víš, že když v Anglii prší, tak prší jinak. A jakože nevadí ti to. Jo, úplně. Měl jsem z toho stejný dojem. Tam vlastně prší pořád, ale přijde ti, že neprší. Je to úplně jiný. Ale chápu, taky bych se tam rád někdy vrátil na nějakou delší dobu. Je to krásná země a musí ti sednout ta mentalita. Asi to není úplně pro každýho. Jo, jsou lidi, že ježišmarja Anglie. Ale mně to opravdu sedlo. Takže mě to svým způsobem chybí a teď pracuji na nějakých cestách, jak bych právě mohla se tam zase ještě víc propojit a dostat. I skrz vlastně projekty, skrz Na vlnách kaká, vypadá to, že to možná bude skrz kakaový ceremonie, ne třeba vůbec skrz marketing, i když i tahle cesta je otevřená. Jo, hodně štěstí jako s tím letem do budoucna. A Míšo, vrátím se teda zpátky, kdy jsi vracela do Čech. Ty jsi rovnou vytvořila nějaký další Instagramový profil s jídlem tady, nebo jsi šla do práce, nebo si samozřejmě studovala si na dálku, ale přitom si něco dělala? Jo, bylo to, vlastně jsem toho moc nedělala, já jsem primárně studovala, protože v Anglii, já jsem tam studovala magistra, studovala jsem International Business Management na té univerzitě v Newcastle a to prostě bylo dost náročný samo o sobě, protože tam to studium není na 2 roky magisterský, ale je opravdu na kondenzovaný rok, takže máš 12 měsíců studia, což vlastně v září začneš, v září skončíš. A já ještě skrz ten covid, prostě já jsem byla ráda, že jsem ráda a do toho vlastně jsem řešila jakou práci. Tím, že už vlastně Anglie v ten moment byla pase, řešilo se Česko, tak jsem chtěla jít na nějaký graduate program. V Anglii je to běžný, lidi na něj chodí, v Čechách úplně až tak ne a právě byla jenom jedna z mála firem, do kterých jsem se jako hlásila, nebo kde mě ten program zaujal a to bylo Tesco, to byl retail. Takže a byla tam napojení v mé hlavě na tu Anglii, že jako se to krásně propojuje. Tesco je mezinárodní. Tesco je britský řetězec. By už se tam tak, jo. Lehce pak dalo vrátit skrze to. Ano, přesně mé myšlenky roku 2020 v březnu, v dubnu, kdy jsem se tam hlásila. Oni mě do toho programu vybrali. To bylo pro všechny ty země tady centrální Evropy, což znamená v případě tady toho tak Československo, Maďarsko, protože to jsou ty trhy, na kterých Tesco působí. A já jsem se vlastně jediná za tu Českou republiku dostala na tenhle ten program, což bylo super. To gratuluju. Děkuji. Asi hodně jste mělo spojený to, že jsi byla v Anglii, uměla si určitě to zahrálo svoji roli. Jo, věřím, že jo. Já si stále říkám, proč jsem v té Anglii studovala. Protože když se na to podíváme z trošku širší optiky, tak jako já vlastně cokoliv, co teď dělám, tak já bych na to ten titul jako nepotřebovala. Až na tu jednu aktivitu, kterou nechci zmiňovat, ale na to ten titul jako teoreticky potřebuju, jinak ne. Jinak vlastně veškeré věci, co dělám, tak jako, že jsem Master of Science je super, ale stálo mě to peníze, protože v Anglii se platí to vzdělání. Takže to, tak jako mohla bych to dělat i bez toho. Ale rozhodně mi to dalo úplně jiný pohled na život, úplně jiný přemýšlení o biznise.
takový jako vykouknutí z toho českého rybníčku a za to jsem fakt vděčná. Byť mě to stálo ty peníze, tak jako tohle určitě zahrálo roli a samozřejmě tenkrát v rámci toho Teska to zahrálo roli podle mě i v tom výběru jako kandidát na tu korporátní pozici. Tam to hrálo. I vlastně v těch dalších firmách, kde to, že mě nevybralo jenom Tesco, ale ještě jsem byla v řešení prvé s jiným retailem. Tam jsem nakonec nenastoupila, právě jsem si zvolila Tesco. Jo. Takže de facto se dá říct, že hlavně ta angličtina byl ten klíčový bod, proč jsi byla. Ale i to myšlení. Jo. Ty, jakmile jako třeba v Anglii, když jsi na té škole, tak jinak přemýšlíš. Jo? Já ráda to srovnávám s tou naší českou výškou, že na marketingu, jo? Tady víme, že je nějaký model 5 sil, Porterův model 5 sil, ale já jsem až v Anglii, což je paradox, když 3 roky studuješ prostě na ekonomce a znáš nějaký Porterův model 5 sil a najednou jako si tam jenom učíš, jak ho jako využívat, aplikovat. A ty o tom vůbec nic nevíš. Že vlastně jde o to, že ten rozdíl mezi tou českou a britskou školou je, že vlastně v Čechách se učíš o nějakém třeba modelu konkurence nebo jak funguje třeba Porterův model 5 sil, když se díváš na konkurenci a díváš se na to, jaké síly působí na ten tvůj biznis a jak to jakoby ovlivňuje. A tady se to nějak učíš jakoby nějakým stylem, nad tím přemýšlíš a učíš se to aplikovat. Ale až v Anglii já jsem vlastně poprvé zjistila, že je nějaký pan Porter, že neumřel nějakých třeba 300 let zpátky, nebo že by to není jakože, jo, logicky, ale takhle mi to běželo v té hlavě, že říkám, aha, on učí a on stále učí a teď doufám, že řeknu správně, myslím na Harvardu a ten muž stále žije a najednou zjistí, že jako ten jeho model té konkurence, to, jak se nad tím přemýšlí, najednou zjistí, že už je jako zastaralej, protože kriticky přemýšlíš nad tím, že vlastně se nám ty biznesy vyvinuly do nějakých jako ultra rychlejch a on tam úplně nepočítal s tím, jak se to třeba bude vyvíjet. A že už to vlastně není úplně aplikovatelný. To, jak je to nyní, ty to nemůžeš aplikovat, že ti tam chybí nějaký rozměry. A takhle jsem nad tím začala přemýšlet vlastně až v Anglii. Jo, takže že nám tady v Čechách vlastně řeknou, tady máte tuhletu analýzu, to použijte. Ale ty najednou zjistí, že ta analýza má nějaký, jako, že nikdo jiný o ní kriticky mluví a říká, OK, jako tohle použiješ, dobře, ale chybí ti tam ten faktor, tohle vůbec nezahrnuješ. A takhle v Čechách nad tím úplně přemýšleno minimálně v tom vysokoškolském prostředí není. A to jsem se naučila až v Anglii. Tam je furt nám bylo předkládáno critical thinking. A já až třeba po nějakém čase, co jsem tam opravdu studovala, zjistila, aha, tak tohle to znamená jako kriticky myslet nad ničím. Věřím, že to dalo celkový rozhled angličtinou. A mezinárodní vazby. Já jsem byla International Business Management, já jsem měla 180 nás bylo v tom kohortu, té naší skupině a já jsem tam měla spolužáky jako z celého světa. Tam nás mohlo být nějakých třeba 38 národností třeba v té skupině, což je úžasný, když si vemeš tu přednáškovku. To je úžasný, že poznáš. A vidíš, vlastně i my jsme spolupracovali, takže já vím, jaký je to spolupracovat na projektu s lidma z Číny. Jak spolupracují Američani. Jo? Vím, s kým se mi dobře spolupracuje. Vím, kde jako to a jsem si uvědomila, jak my Češi, třeba jeden příklad, jo, my jsme měli prezentaci a já jsem ji udělala a říkám si, jo, jako je dobrá, ale no, nevím, tak jako nejsem úplně hrdá. A teď jsem to přednášela, dobrý, jako prošla jsem v pohodě a najednou po mně šli nějaký Indové a mě je to úplně jako odfláknutý, ale oni to tak jako prodali a přišli si v tom tak dobře. A říkám, tyjo, tak za co já jsem se styděla? Jako, víš co, že my máme takovou tu až přehnanou skromnost českou. A to u těch ostatních některých národů vůbec nevidíš. Ty umí prodat Američany obzvlášť, jako fakt úplně všechno. Což je neskutečný. I z toho nejlepšího, že oni řeknou, já dělám podcasty. A řekl, wow, hustý. Kolik jsi jich udělal? No ještě ani jeden, ale dělám podcasty. To zní jako já, tak před měsícem. Třeba americký mindset. Možná jo. Míšo, děkuji takhle za takhle odpověď ohledně té Anglie. Rád bych se teď vrátil k marketingu, k tomu, o čem jsme se bavili. Ty jsi teda vrátila z Anglie, pracovala si pro Tesco. Ale nedělala jsi ještě marketing teda pro firmy takhle čistě, že by to byl tvůj hlavní zdroj příjmu. Ne. Tak jak to vlastně navázalo? Bylo to nějak jako plynulé, že si postupně začala budovat, anebo si s tím se vším sekla s prací v korporátu a řekla si, od teďka dělám marketing na 100%?
No, kdyby to bylo takhle, tak by to bylo krásný, kdybych uměla tenkrát udělat to rozhodnutí a jakože own it a prostě jít z jednoho do druhého. Ne, já jsem se jako teda v tom vymáchala pusu hodně a vyhořela jsem. A teď už o tom můžu mluvit s nějakou jako nadsázkou a směju se u toho, ale jako vnitřně pořád to hodně cítím, takže nebylo to úplně lehký období a mluvíme o roce a půl zpátky. Já když tak o tom jsem dělala vlastně podcast, tak kdo by chtěl jako celý ten příběh, protože já ho tady jenom v krátkosti zmíním a tam jsem o tom mluvila 40 minut, což tady jako ne to. Ale vlastně šlo o to, že... Určitě bude v popisku. Jo, dobře. Tak jo. A vlastně šlo o to, že já jsem, jak říkáš, zpátky z Anglie, dodělala vejšku, šla do Teska. V Tesku jsem nejdřív byla jako graduate, co si spíš tak hraješ a vlastně tě tak ukazujou, protože se počítá s tebou do manažerský role. S tím, že oni si tě vlastně vychovají čerstvě po škole a budeš postupovat. A já jsem tam už jako tenkrát zacítila, že mi vlastně chybí marketing, že mi chybí ta kreativita. Takže z produktu, kde jsem byla hlavně jakoby v tom core businesse a já jsem tam řešila jeden čas own brand, vlastní značku Teska a tam jsem spolupracovala a potom nákupčí. A já jsem si myslela, že to pro mě bude obnášet něco jiného, odešla jsem z toho a přesunula jsem se na GHS, Grocery Home Shopping, jo, prostě online Tesco. Jo, tahle ta struktura, ono vlastně v rámci Teska. A tam jsem jakoby tak jako rostla, i se mi dostala možnost jakoby být na pozici manažera, propozice, bylo to super, všechno na papíře krásný. Já jsem měla ta úžasný tým, neuvěřitelně skvělý lidi, od kterých jsem se mohla hodně učit a hodně se posouvat. Ale mě to vůbec netěšilo. Mně tam chybělo to, že vlastně ta kreativita se děje jinde. Že takovýhle velký korporát má prostě na to svoje agentury, který řeší tu kreativu. A já jsem vlastně jenom ten projekták spíš. A že nejsem úplně ten nositel té změny. A už tenkrát vlastně jsem nějakým stylem začala spolupracovat právě se skupinou H5, kde stále vlastně dělám ten gastromarketing. A to už bylo ještě, když jsem byla v Tesku. A jenom poprosím tě H5, jak to představit. Jo. Skupina H5, to je dřív hospodská, je to tady gastroskupina, která vlastní podniky po Plzni, Plzeňka, lékárna, kantýna, kavíno, Husu třeba. A nebo v Praze nádherný prostor ve Šporkovském paláci Červenýho jelena. To je hodně známá restaurace v Praze. A hodně krásná restaurace, moc doporučuju. Zrovna včera jsem tam byla na obědě a já miluju, jak prostě je jedno, že si tam dojdeš, jestli jdeš na oběd, anebo jdeš na tu degustační menu do Trezoru, kde právě to Marek Fichtner krásně uchopuje, tak vždycky ten zážitek bude jako super, že se na tom dají záležet. A ono vlastně tím, že to je palác, dřív to bývala banka, tak je tam opravdu, tam jako dýchá ta atmosféra a je to super. A oni teda dělají ještě spoustu dalších projektů. Já jsem zmínila jenom ty, kde jako mám ten největší jako zapojení. Kde sama působíš. Jo, ale oni jsou tam potom nějaké různé jako další odvětví. Ale pro mě je tam tohleto. Míšo, zajímalo by mě, jak jsi získala tyhle klienty. Já vím, že jako získat klienty, ať už v jakýmkoliv biznisu, zvlášť si myslím v tom marketingu, je úplně... Je daleko těžší, než si třeba najít práci. Jak to jako děláš? Jak oslovuješ je napřímo, nebo lidi z doporučení už tě oslovují sami? Přes Instagram, přes Facebook? Jak to děláš? Hele, ty říkáš, že to je těžký a v mých očích je to neuvěřitelně lehký, protože mně to tak nějak přicházelo samo. Zmínil si ten Instagram a je pravda, že vlastně tu úplně první spolupráci vlastně s tou skupinou H5, tak já jsem získala díky svému tenkrát ještě v té době foodie Instagramu, protože oni viděli, jak fotím, jak píšu a že mluvím o jídle. A to je vlastně to, co mi získalo tenkrát tu první spolupráci. V tom úplně malém měřítku. A teď, co se týká těch dalších, já jsem tam měla mezi tím tu fázi vyhoření, takže já jsem dlouhou dobu, já o tom víc mluvím v tom podcastu, ale jsem dlouhou dobu nepřijímala žádný další klienty, žádnou další spolupráci. Ale snažili se tě teda oslovit? Ty jsi musela Já jsem měla odmítat. Možnosti, teoreticky jsem věděla, ale já jsem nechtěla. Tenkrát jsem prostě jako věděla, kde je moje kapacita a já jsem pracovala fakt jako jenom malé procento z toho, co bych mohla. A já už od té doby si to jako stále hlídám, že si hodně vybírám, s kým budu spolupracovat, jaký projekty chci dělat, protože jako vím, že bych to mohla tak jako nabombit a jet jako mnohem víc toho dělat. Ale nebylo by to jako ze mě, že by mě to těšilo, ale bylo by to jenom skrz peníze.
A to mi prostě smysl nedává. A jelikož chci dělat něco, co mi dává smysl, tak právě proto je úžasný, že ty klienty si pak jako vyberu, že to je vzájemný. Že oni chtějí jakoby spolupracovat se mnou a já naopak s nima. Že to není jako, že to je ta vzájemná dohoda, jestli nám to oběma stranám vyhovuje. A to mi přijde super. A teď vlastně to je tak, že skrz vlastně i Instagram, i to, jak dělám podcasty, bavím se s lidma, tak oni se ptají, tak a co teda vlastně děláš? Protože já i přesto, že to nechápu, tak pro spoustu lidí je stále neuchopitelný to, co já vlastně dělám. Protože jak vidí vlastně možná jenom ten výseč toho Instagramu a vidí to kakao a ty ceremonie, tak si myslí, že to je to ono. Ale ono to je jenom ten fragment toho, co já dělám, toho zbytku. A pak je právě přichází ten marketing, kdy já z těch ceremonií se opravdu jako hupsnu zpátky do toho business oblečení a jdu řešit strategie. A jdu plánovat, a jdu tvořit a jdu dělat reklamy. Takže ono se to tak, jako jsou to misky spojených jako takových vah a já si v tom balancu a baví mě to. Jo, a teď třeba spolupráci, co mám se Zuzkou z Rozkoše, tak vznikla tak, že jela ke mně na podcast. A seděli jsme předtím na obědě, jsme si povídali o tom. A on říká, Míšo, co teda děláš přesně v tom? Tak jsem jí to řekla. A říká, no vidíš, a já potřebuju nikoho, kdo dělá tohle. Ale zároveň u těch mých klientů je i to, že chtějí i ten lidský přesah. Že nechceš jenom markeťáka, ale chceš markeťáka, který přemýšlí nad tím. A tím, že mám hodně jako love brandových věcí, tak jsou to jako projekty, které za mě mají srdce. Jo. A to si myslím, že hledají i ty majitelé, aspoň z té mé zkušenosti, že to hledají i ty majitelé těch projektů. To je jako dítě. To taky nesvěříš nikomu, kde to tím srdcem jako necítíš. A co si budem, oni předávají jako velkou část té zodpovědnosti, tu image, tu značku, pouštíš někomu cizímu. Tak si rozmyslíš, komu to dítě půjčíš. V tomhle případě teda. Rozumím. Tomu mě zajímá. Myslíš, že je lepší markeťák kluk nebo holka? Nebo je to úplně jedno? Yes. Haha. Já většinu markeťáků tak znám jako markeťaček. Jsou to slečny, holky a málo kdy jsem viděl kluka. Aha. Ale nevím, ty jsi z oboru, tak jestli mi k tomu povíš. Je to zajímavý a je pravda, že většina takhle markeťaček na volných noze, tak jsou ženy a já si myslím, že to, a teď bychom mohli zabíhat jako do těch důvodů, proč mě tam jako první napadá, že to je prostě flexibilní a potom, když se vracejí třeba maminky a už mají děti, tak tohle je vlastně něco, co ti dovolí být flexibilní. A zároveň kreativní. Ale i muži marketáci, já si myslím, že nedá se říct, že žena bude lepší marketér než muž a naopak. A tam budou ty kvality, co v tom hledáš. Jo, a věřím, že třeba muži půjdou víc do té analytické části toho marketingu. Jo. A možná slečny ženy přesně do té kreativní. Jo, ale je to velká jako generalizace toho. Jo, nechci tady generalizovat. Ano, přesně. Jsou to stereotypy. Jo, já věřím, že zase jsou úžasní muži, neuvěřitelně kreativní. A já vždycky jenom koukám, co jako vytvoří, nebo jaký text napíšou. Jo, i třeba copywriteri a podobně. To jsou velké inspirace. Oto Bohuš, teď doufám, že to říkám dobře, to je jeho jméno. Tak to je za mě jeden obrovský jako guru takového českého copywritingu. A je to muž a píše úžasně, že takže jako si myslím, že i tyhle ty věci tam prostě nedá se říct. Okay. Měl jsi někdy už takovou, o tom vyhoření jsme se bavili, měla jsi někdy jako myšlenky na to podnikání, že už je to třeba složitý? Je to složitý. Chtěla jsi někdy vrátit zpátky do většího korporátu, nebo si na tím ani nepřemýšlela? To je krásná otázka. A vlastně mě svým způsobem ten korporát jako chybí chvílema. Chybí mi skrz ty lidi. Skrz to, že prostě nad tím projektem je vás víc. Na druhou stranu, já si neuvěřitelně cením svý svobody a svýho volného času. A miluju, že si tu práci, a jsem žena, nejsem ve stejný dny stejně výkonná. Mám fáze, mám cykly a podle toho jedu. A jedu i v tom podnikání, což jsem dlouho nejela. V tom korporátu prostě jdeš, 8 až 5, plus minus, každý ten všední den. Jenomže já třeba zjišťuju, že jako se mi líp pracuje prostě v neděli od 5 do 8. Tak prostě budu pracovat v neděli od 5 do 8 a budu mít třeba středu volnou. Jo? A nebo prostě si to naplánuju tak, aby mě v tom bylo dobře. A to je právě to, co mě jakoby
brání. A zároveň už jako, no, je tam fakt ta cesta té osobní svobody a toho osobního času. Že si to můžu naplánovat, protože vlastně to byl ten moment, já jsem o něm tam jako i mluvila, ten moment, kdy já jsem jela na jednu schůzku, jela jsem ráno z Prahy do Plzně, do kanceláře, prostě bylo, nevím, nějakých 8, já jsem byla na Barandově, kde jsem dřív žila a byla tam nádherná, úžasná kavárna a já jsem si tam chtěla dojít na snídani. No jo, jenomže jsem nemohla, protože prostě meeting začínal v 9 a než bych se dostala do kanceláře, na Eden zaparkovala, došla, otevřela počítač, připojila se v zasedačce, no tak už to nestíhám tu snídani, jako nemám na to čas. A chceš si to užít, takže já vlastně paradoxně já úplně nejsem ranní člověk, že bych jako už byla prostě v 8 jako u počítače. Já v 8 boju jako třeba vzhůru, ale pravděpodobně mě najdeš jako připravující si snídani nebo v meditaci. A zase zobecňuju, není to každý den, jsou dny, kdy prostě vím, že natáčíme, fotíme a tak a prostě už budu v 6 hodin sedět u počítače a budu pracovat, protože vím, že to tak jako mám, ale je to ze mě. Jakože já se rozhodnu, jestli v ten den začnu pracovat v 6, začnu pracovat ve 2, anebo nezačnu. Jo, ta svoboda rozhodně, to je asi hlavní důvod, proč většina lidí takhle podniká. Jde na volnou nohu, podniká. Což je vlastně, já říkám, že jsem na volné noze, asi mám nějakou zajímavý myšlenkový proces pro mě, že já se nepovažuji jako za podnikatele a že bych podnikala, ale vlastně jako podle toho, jak to, tak vlastně ano. Jo, za mě jako jsi podnikatelka, podnikáš a pro tebe, když tak poslouchám, pro tebe asi ta práce musela být trošku jako břemeno, asi ti tam nebylo úplně dobře, předpokládám. Jaký to bylo, když jsi podala výpověď? Cítila jsi uvolnění nebo jsi to prostě vlastně nevěděla, do čeho jdeš? Ono taky, když končíš práci, kde máš čistý příjem a řekneš si, jdu na volnou nohu podnikat a nemáš žádný příjem, tak ono asi na jednu stranu to bylo osvobozující, na druhou stranu asi do stresu. Hele, paradoxně to osvobozující vlastně vůbec nebylo, ale zase, jsem si udělala já sama, ty podmínky jsem si udělala sama. Jsem mohla odejít a začít to. Jenomže já jsem odešla a mezi tím se mi rozběhlo několik projektů, nebo začínalo rozbíhat. Jeden gastro, který vlastně spí a nikdy neviděl světlo světa. Nedopadl. Pak ještě jeden, že jsem vlastně začala jako řešit, že teda půjdu na volnou nohu dělat marketing a bylo tam toho víc prostě věcí, co jsem já chtěla dělat. A do toho mě lovila jedna německá firma na jednu pozici marketingového specialisty do Mnichova, kde jsem se měla starat jako byť o československý trh, ale právě z Mnichova. A já jsem najednou byla ještě pod větším tlakem, takže to byl právě ten moment, kdy nastalo to jedno pondělí a já jsem už potom nebyla fyzicky schopná sednout k počítači. Já jsem se jako zhroutila prostě nemůžeš se nadechnout, jenom brečíš, hystericky v mém případě to bylo tak. A já jsem nevěděla, co se sebou, protože prostě jsem si toho naskládala jako tolik, že moje tělo a moje mysl už to nebyla schopná jako ustát. A i přesto, že jsem byla ve výpovědní době a zbývaly mi třeba poslední 2 týdny, tak nějak, já jsem normálně musela dohodou ukončit k tomu pátku. Já jsem prostě už jako, že pro mě už každý den další, víš co, ty si jako říkáš hlavou, to vydržím, ne, co pávo, co jde. No ale nešlo to, jakože už jsem byla v takové fázi, že ne, no. Takže, ale zase, můžu si za to jenom já sama, že jsem dřív neviděla ty varovné signály. Dřív jsem na to nereagovala. Dá se nějak poznat ty varovné signály takhle zpětně? Byly tam? Byly. Jo. Já jí zase řekla, odkážu. Fakt jako by na ten celý poslech, protože já jsem o tom mluvila. Ale to nebyly události, že by to byl třeba měsíc, 2. Ono to vlastně šlo od toho covidu, od toho půlku roku 2020. Mně se začaly střádat jako zrnka písku někde v těch přesýpacích hodinách. Se mi to tam začalo postupně. A si to neuvědomíš, když to žiješ. Teď zpětně to vidím. Teď zpětně jako vidím, že jako ukončit vejšku během toho covidu, nedat si žádný čas pro sebe, odevzdat diplomku a v pondělí naskočit do úplně nový práce, úplně nový kapitoly, ještě přestěhovaná do Prahy, prostě úplně čerstvě, všechno nový. Jakože to bylo hodně věcí. A zároveň jako mít full-time job manažera prostě v korporátu a do toho zkoušet rozjet svůj vlastní business v gastru. Jako. Rozumím. Je to hodně, ale to mi přijde k další otázce. Vlastně jsi to měla hodně, pak přišlo nějaké to zhroucení
Musela jsi ubrat, zároveň být víc Hodně, kreativní. no jako zastavit v podstatě. A teď mi zpátky přijde, ty vlastně podnikáš de facto na volné noze, děláš podcasty, máš kakaové ceremonie a k tomu ještě studuješ vejšku. Teď vlastně, co jsem slyšel z neznámých zdrojů, tak máš i první přednášky před studentama. Ano. Jak to všechno stíháš? No, to je dobrá otázka. A já tam vidím za první si to organizuju sama, ten čas. Takže už jako to není, že bych někde jako seděla a musela tam být jako, i přesto, že prostě bych byla mnohem produktivnější třeba doma nebo z Bali nebo odkudkoliv jinudy. A vnímám tam to, že to mnohem víc souzní se mnou samotnou. Že se v tom jako nacházím. Že jsou to věci, které prostě by si dělala i zadarmo a děláš je, protože tě baví a protože tě naplňujou. A já jsem vlastně z nějaké své povahy, z nějakého toho, jak já vlastně funguju. Já nejsem úplně člověk věrnej jedné věci. Já potřebuju hodně stimulů a i proto mám třeba různorodý klienty. I proto tam mám i to kakao, protože já vím, že kdybych se plně fokusovala jenom na ten marketing, tak jasně, mohlo by to růst nějak jinak. Ale já už bych z toho zase nebyla šťastná. Zase už by to byl jenom ten jeden aspekt. A mně se právě líbí si jako prostřídat i to, jak střídám ty fáze toho svého cyklu. Že prostě někdy mě mnohem víc baví jít do té hloubky a prostě posedět v kruhu s tím kakaem a vést tu skupinu třeba těch 30 lidí v té meditaci. A jsou dny, kdy prostě jdu a budu ráda přednášet o marketingu lidem, protože mě to baví a protože zrovna jsem v té fázi. Takže já tam fakt vnímám ten rozdíl, že je to ze mě a že to je moje rozhodnutí. A stejně jako jsem se rozhodla do toho takhle jít, tak já vlastně kdykoliv se můžu rozhodnout z toho vystoupit. Což jasně můžeš i v té práci, ale jako teď už to vím, že vlastně všechno, co si vyjmenoval, tak dělám, protože mi to teď, v tuhletu chvíli Michaela, nevím kolikátýho je, 1.9.2023, teď to dává smysl. Je možný, že Michaele v roce 2024 za rok to smysl dávat nebude. A už bude dělat něco jiného. A nebo to naopak prohloubím. Takže u tebe ta motivace není asi čistě peněžní. Je to o tom, jak se cítíš, aby se cítila dobře a děláš v podstatě, co tě zrovna zajímá, co tě zrovna baví. Jo. Určitě, jo, jak jsi to řekl si to dobře. Ta motivace toho, že mi to musí bavit a musí mi dávat smysl tam, jako je, protože já jinak prokrastinuju. Kdyby mě to nebavilo, tak to právě jsem si všimla právě v rámci ještě té předchozí pozice, ještě v korporátu. Jsem neuvěřitelně prokrastinovala. Protože když se ti do té práce nechce, a to je za mě jeden z těch ukazatelů, kdy jako si říkáš, OK, tak asi nedělám to, co bych chtěl dělat, protože když děláš to, co chceš dělat, tak to fakt chceš dělat a chceš tomu věnovat ten čas naplno, protože tě to tak neuvěřitelně baví, že ty jenom přemýšlíš, jak ještě jinak bys to mohl jako vyšperkovat, což věřím, že ty u sebe sám jako vnímáš, když tvoříš ty svoje věci. A no, takže to si myslím, že dělá tam největší rozdíl. Co se týče plánu na příští rok, za 3 roky, za 5 let, asi předpokládám nemáš, nebo respektive nemáš to jasně stanovený. Jo, když myslím si, že ty děláš zrovna to, co ti baví, v tom, čem vidíš smysl a asi úplně neplánuješ, jako kde chceš být za 5 let. Vlastně svým způsobem ano, přesně jak říkáš, jako neplánuju, i když plánuju. Já se snažím jako spíš se zaměřovat na ty své hodnoty, jak se v tom budu cítit, aby mi v tom bylo dobře. A nelpím na té formě, že jako vím, co chci tvořit, ale je mi vlastně jedno, jestli to za těch 5 let bych tvořila v rámci nějakého biznesu, nebo to bude formou třeba podcastů, ale spíš, abych se v tom já vlastně cítila dobře. Takže svým způsobem plánuju, ale asi trošku jinak, než jako, že bych jela jenom na ty čísla a na procenta a jak to má vypadat. Nelpím na formě. Jo, to jsem si upřímně myslel. Možná to je lepší strategie, než jako říct si za 5 let budu tady, za 10 let tady, ono potom ti něco nevyjde a ty z toho budeš smutnej, budeš trošku ztracený. Ale zároveň si myslím, že je důležitý jakoby přemýšlet nad tím, jako, a to je to, co já když začínám nějakou spolupráci, tak se ptám na to proč. Proč to chceš dělat, odkud vycházíš a to proč si stále jako pokládat. A je to jedna z těch věcí, jak vlastně začínám, protože to je to moje proč.
Jo? Proč já to dělám? A teď najednou třeba, když si takhle jako tu otázku položíš jednou za ten rok nebo za nějaké jako období, si řekneš, proč já to dělám? Tak teď jsem z toho ve stresu, jako dobře, platí mi to účty, ale můžeme platit účty něco jiného a je to dostatečný důvod na to, abych to dělal. Jo? A teď si řekneš, ale já chci být třeba, já chci být na Bali a já chci pracovat z Bali. A ty řekneš, proč to neuděláš? No, teď já tady mám tohle a to. A pak najednou zjistí, že jsou to jako výmluvy a to je něco, co jsem si teď hodně uvědomila. Že my říkáme, já nemůžu. Já nemůžu tohleto dělat, já se nemůžu odstěhovat, já nemůžu odejít z práce. Ale pak ti vlastně dojde, že to nemůžu, je jenom já nechci. Protože ty reálně můžeš udělat úplně všechno, ale jenom se třeba bojíš to udělat, protože ti to něco ohrozí na nějakém statuse. Na něco ti to vezme. A já jsem třeba vnímala, když jsem odcházela z korporátu, nebo to, tak že jo, ty seš ten manažer, nebo máš ten titul z té Anglie a všechno jsou to vlastně jenom pozlátka. Ale prostě to proč a jako proč můžu, tak jakože ty vždycky můžeš, jenom si buď chceš, nebo nechceš. A to tam hodně u sebe vnímám, takže já se snažím si už nedávat ty berličky a nelhat si sama sobě v tom, že nemůžu, protože to seš v té roli oběti. Toho člověka, který nikdo vnější mi zakazuje nějak přemýšlet, něco dělat. Já nemůžu, já mám rodinu. Všichni máme rodinu. Jak to, že ty jiný můžou, protože chtějí. A tam je ten rozdíl za mě největší. Chceš, nechceš. Jo, asi máš naprosto pravdu. Jako můžeš de facto udělat cokoliv, nehledě na to, jestli máš rodinu, nemáš. Samozřejmě někdo to má prostě těžší. Jo, ano, to tak prostě je. Vůbec, přesně. Ale de facto, když chceš, tak to vždycky nějak uděláš. A nebo na to třeba nemáš na to v ten moment jako setup. Jo? Spoustu věcí můžeš chtít, ale fakt třeba já jakože teď třeba řeknu, já chci jet teď na cestu za kakajem jako po prostě Jižní Americe. Jakože chci, ale teď vím, že jako bych řekla nemůžu, protože vlastně ještě nejsem v tom bodě, že bych do toho došla. Jakože já vnitřně nějakým svým vnitřním nastavením a tím, jak to teď mám uspořádaný, tak to prostě proto není. Ale není to nemůžu, ale prostě teď vlastně nechci. Třeba, jo, že si to tak jako člověk tak jako otočí. Nechceš, protože si protože tady... prostě teď, ano, jo, teď to mám rozběhnutý takhle a teď v ten moment jsem ráda, že jsem tady a i přesto, že ti hlavou, jo, bych chtěla, ale nemůžu, no nechci. Nechci dostatečně na to, abych něco změnila. Jo, hele, to řekla jsi to asi přesně tak, jak to je. Takže... No, jak to já vnímám. Je to zase nějaká perspektiva mého vnímání. Vnímám to úplně stejně a řekl bych, že to tak asi opravdu je. Jo, tam prostě buď chceš, nebo ne. Nebo si to jen my dva myslíme. Jo, a je možný, že spousta lidí to má úplně jinak. A já právě se už snažím v tomhletom nebýt dogmatická. A neříkat lidem, jakože takhle to je. A pak najednou zjistí, že spousta lidí to má ale úplně jinak. A je to v pořádku. Proto já vždycky cokoliv říkám, nebo píšu, nebo dělám, říkám, takhle to chápu já, to je mé vnímání světa, takhle tomu rozumím. A jestli tomu rozumíš jinak, tak je to naprosto v pořádku. Protože já nemám tvoji zkušenost, nejdu ve tvých botách, neznám tvůj život. Já to nemůžu soudit. Jako kdo jsem, abych ti řekla, že to tak je. Ale jestli tě to zajímá a líbí se ti, jak nad tím přemýšlím, tak pojď, můžeme se o tom pobavit. Je to jako dveře otevřený. Mně se hrozně líbí, jak mluvíš. Tomu se chci navázat jednu z posledních otázek, možná poslední. Jak vlastně jednáš s těma lidma u té tvojí práce, řeknu hlavně ten marketing. Asi taky máš nějaký takovýhle sezení, rozebíráš vlastně několik věcí, že to není, že tam přijdeš a moje hodinovka je tohle, bude tady tohle a tolik sledujících uvidí profil. Jo, že to asi bereš úplně z jiného konce a naopak jakoby tě zajímá, jak jsi říkala, proč, co tím chcete dosáhnout, jaký to má příběh. A to se mi to je hrozně líbí, protože jsi tady u nás ve studiu. Tak jenom tohle prosím rozeber, jak vypadá to jednání s tím, řeknu, potenciálním klientem. Tak když vlastně začínám spolupráci jakoukoliv a je jedno, jestli se bavíme o tom, že budeme tvořit reklamu, nebo je to specifický, jo, jestli děláme celkový marketing, dělá se jenom reklama, nebo jenom maily a podobně. Takže a já tam vždycky mám takovou iniciační
půl hodinku, kde se jako trošku oťukneme, pokud se ještě neznáme a pak už přesně podle toho ladím, co s tím člověkem dělám a většinou se stejně nevyhneme tomu začátku takovému, já tomu říkám takový workshop, kdy já si s těma lidma takhle sednu, většinou někde v nějaký jako příjemnějším prostředí, ne úplně na židlích a začneme se bavit o tom a je tam přesně to proč, kam, jak, kde, abych pochopila, jak vůbec ten člověk přemýšlí nad těm svojí značkou. Co ta značka, jakože kdyby ta značka byla člověk, kdo by byl, jak by jednal, co by přinášel, kde je ta přidaná hodnota, protože já nevím, 100 lidí může prodávat housky, ale každý je bude prostě prodávat jinak. A já potřebuju pochopit, jak zrovna ty nad tím přemýšlíš. Jo? A že třeba najednou ty řekneš, ty, ale ty moje housky jako nejsou obyčejný tady housky, ale to jsou prostě housky s unikorním prachem a prostě chci je prodávat tady jenom v nějaký úplně krásný, vyhypovaný hipsterský kavárně v Londýně. A to je můj cíl. A říkám, aha, tak jasně, no tak teď se o tom budeme bavit úplně jinak a vybereme úplně jiný kanály, kudy se s těma lidma budeš bavit, jak nad tím budeš přemýšlet, půjdeme nějakou formou pop-upu a už to není vlastně jenom ten marketing, ale je tam ten přesah toho, a to já vnímám a i mám ze zpětných vazeb od klientů, že my třeba spolu řešíme jeden aspekt, ale já na tom přemýšlím jakoby v celistvě. Že úplně neumím oddělit a nejsem ten typ toho marketáka, který by řekl jenom, jo, jasně, tady máš mail, já ti ho tady naklikám a jdi. Protože já se budu ptát a vždycky se budu ptát, jak to navazuje na tu tvoji další strategii. Kudy se ti tam ten zákazník dostane. Nestratí se nám nikde cestou, jako v lese, ty potřebuješ, aby ta cesta byla v podstatě, jak když střelí. A když najednou tam začnou být nějaký, jo, tady nějaký blikáč, tady něco, a ten člověk se ztratí, tak je to potom kontraproduktivní. Takže já se vždycky budu ptát na tyhle ty nevždy úplně příjemné otázky pro některý lidi, protože třeba řeknu, nad tím jsem ještě v životě jako nepřemýšlel. Jo? A že jako já chci dělat třeba hodně pracuju se sociálníma sítěma. Říkám, dobrý. A kterou? Jo? Budeme na LinkedIn, budeme na Instagramu, budeme na Facebooku, anebo máš značku, kterou chceš jako na TikTok. Jako tady ty lidi. A už se dostaneme i k zákazníkům, jak ty zákazníci přemýšlí, odkud přichází, kolik je jim let. Takovéhle ty všechny vlastně základní marketingové věci. Ale pokud si neuděláš tohleto kolečko, tak jenom takhle házíš ty peníze. Protože jako ty nad tím musíš za mě přemýšlet celistvě a mít to uchopený. A přesně vždycky, když zaváháš, tak se pak vracíš do toho základu. Já jim dávám takový jako deck, kde mám připravenou tu prezentaci a všechny ty věci, co jsme si řekli, pak jim to shrnu, dám těm lidem čas na to, aby si to prošli, zase si dáme nějaký jako timeout, oni se na to podívají. Vracíme se k tomu. A když třeba už spolupracujeme delší dobu, zrovna dneska jsem nějakou s jednou svojí klientkou, a řešili jsme nějaké věci a sekli jsme se na té exekutivě, na těch věcech, co se prostě dějou v tom běžném. A já říkám, tak jo, tak step back, proč to děláme? Proč zrovna děláme tohle a proč to chceme dát ven? A kde jsme se po té cestě my mohli nějak ztratit? Takže zase to vracím na to zpětně. Primárně tohle byla naše cesta a vede nás to k ní, nebo nás to vede pryč? A takhle už potom mi se lehce jako nad tím přemýšlí, nebo lehce. Vždycky je to těžký. Přichází výzvy, přichází možnosti v tom podnikání, jak to třeba posouvat dál. A dá se to zapojit. Asi ty sociální sítě se často mění, že jo? Dřív fungovalo úplně asi něco jiného než teď. Vys hashtagy na Instagramu, dneska už to asi ani nemá smysl. Dřív to bylo všechno. Ale to by bylo taky na další diskuzi. Mohli bychom si dát povídání jenom o tom přesně, jak se jako proměnili a jestli hashtagy mají nebo nemají smysl a jak tě dneska ty lidi vůbec na těch sítích najdou a o nějakých jako algoritmech a podobně. Takže to ano. A je pravda, že tím, že vlastně jsem hodně na těch sítích a hodně tam pracuju, jsem vlastně závislá na té straně externí a to je ta Meta, co ona přinese, jak s tím bude pracovat a jako ty vlastně nevíš, s čím ten Instagram, Facebook, potažmo vlastně i Google jako otevřeš a jak bude vypadat to rozhraní a jestli ti tam něco nezměnili nebo neumazali a tak. Takže je to takový jeden jako boj s těma sítěma. Neustálej. No. Věřím, nepohybuju se v tom úplně moc, ale co si občas takhle přečtu, tak asi to musí být challenge. Neustále se adaptovat, měnit vlastně věci. Přichází nový sítě, že jo? Vys TikTok před pár lety, vys
Threads, že jo, nebo Threads od Instagramu. Teď, jo. A teď je vlastně otázka přesně. Ty věci přicházejí, ty víš, jak se to na tebe valí a ta doba je rychlá a teď jsi podnikatel a teď jako si říkáš, tyjo, tak musíš nová síť, jako musím tam být. A pak přijde zase, musíš tam být? Proč? Jo? A teď jako si říkáš, že moje publikum tam je. Ty třeba prodáváš trepky pro důchodce. Fakt tam je tvoje publikum? Jo? A to, že je nějaká nová síť, neznamená, že ty nutně tam musíš být a je proto za mě lepší třeba dělat těch sítí nebo platform míň a mít jakoby dobře uchopený i ty jiné věci, offline, online, jakoby ono je to propojený. Ty to stejně jakoby i tyhle věci, pokud nejsi jenom čistě onlineový business, ale máš tam i ten offline třeba, tak je třeba to taky propojovat a bavit se o tom. Jo? A pak si jako řekneš, dobře, tak tady začneš dělat další síť, budeš jít další síť dělat mizerně, anebo vezmeš veškerý ten svůj fokus a šoupneš ho do toho, co vlastně umíš rozvíjet a kde je i ta tvoje cílovka. A to neznamená, že ty jakoby ty ostatní zahodíš a už se jim nebudeš věnovat. Ne, ale nasleduješ si to, připravíš si tu strategii na to, aby si mohl případně velmi relevantně vstupovat i na ty další. Hele, perfektní, já už asi nevím, co k tomu říct víc. Mám na tebe spoustu dalších otázek, ale to by bylo na další hodinu, možná 2, možná i víc. Nechal bych to tak, jak to je. Já ti moc děkuju za to, že jsi přijala pozvání, že jsme si tady mohli popovídat. Věřím, že určitě to bylo přínosné pro hodně lidí a budu se těšit, až se zase někdy uvidíme. Já mnohokrát děkuju za pozvání, že jsem mohla předat, byť jsme to vlastně nešli úplně do hloubky a tohle téma, jak říkáš, je hluboký. A díky, že jsem měla možnost tady o tom mluvit. Tak jo, tak děkuju.